Protože jste u minulé parodie dali zase hrnec lajku, tak vám přináším další kopec srandy, hahahaha. Oh, hello, yeah! Ahoj a vítejte u dnešního videa, já jsem Anička. Cože? Snažím se tvořit obsah, který vás bude bavit a inspirovat. Je 12. No. Tak to je inspirace. Tohle je můj kamarád Kuba, se kterým jsem zažila ty nejlepší zážitky. A my jsme se společně rozhodli trochu pomoci v boji proti hoaxům a dezinformacím. Ověřujte si fakta. Pustili jsme náš nápad předložit úřadu vlády a za nás jako zástupce mladé generace jim touto formou nabídnout pomoc se šířením koronaviru. Tak určitě. Celou kampaň jsme s Jakubem dělali bez finančního ohodnocení. Zavřeli spolupráci s vládou České republiky na 500 000. Tvořili jsme TikTok profil, což podle mě bude první oficiální účet v světě, který na Primulu. To snad bude vidět všude, kde právě budeme taky komunikovat. Pana Primulu a byli jsme teď na úřadě vlády, kde jsme to natáčeli. Primula! Jsme odešli a od té doby se to nehlo. Ne, nehlo se to vůbec, takže hurry the fuck up and I'm not kidding. Speak English? Ne. Co použiješ na něj, použiješ u všech? Nikomu na sebe furt. Really? Really, nigga? Mějte se krásně a těším se na vaše reakce. A to mi nevychází.